Ahoj přátelé a kamarádi, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Diablo Immortal, kde budeme pokračovat v putování tímhletím zkaženým a schnilým světem a konkrétně jdeme prozkoumat už tu tajemnou knihovnu Zoltana, prastarého čaroděje, kde bychom teoreticky mohli najít informace, jak zničit úlomky kamene, světového kamene. Jdeme na to. Tak, já jsem od minulého dílu musel pár levelů ještě do expit, protože my jsme měli, já teď si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že nějaký 31. level a ta lokace, kde vlastně jdeme plnit dál tuhle příběhovou část, tak je pro minimálně 35. level. To znamená, že mě se tam nespustila ta pasáž, která vlastně měla pokračovat dál v tom příběhu. Momentálně mám 36. level, kdybyste chtěli vědět, jakým způsobem jsem to vyexpil, tak původně jsem teda chodil tady ten dungeon, ale to nebylo tak efektivní. Takže jsem dělal potom bounty a musím teda říct, že ty bounty a ty vedlejší úkoly jsou tady v tom Immortal fakt zábavný. Já vím, že jste ode mě slyšeli hlavně kritiku u Dynasty hry právě v tom smyslu, že to je dost pay to win. Ale když pomineme tuhle tu část, tak ona je to vesměs docela dobrá hra. Musím říct, že mě docela chytla. A překvapily mě ty vedlejší questy, které byly opravdu zábavné. A překvapily mě i ty bounty. Byly taky zábavné a hlavně fakt expily dost dobře. Tak jo, hele, jdeme do té prastaré knihovny Zoltana a uvidíme, co si na nás tam připravili. Tužíme portál. A jdem na to. Jsem fakt na to zvědavý, kam se to bude upínat dál. Protože jak víme sami, jak víte sami, tak tady ten díl má vyplňovat mezery mezi dvojkou a trojkou. Tak jo. Jo, už nás vidíte? Už nás to sem vede. Co je to za týpka? Jo, já mám asi nový spely, to vám pak taky vysvětlím, ale teď musíme fajtit. Já nejsem žádný zloděj! Já myslím, že už jsem opravdu... Kámo, teď jsem vůbec nevěděl, co se děje. Tak, vyčarujeme taky magiče a jdeme na něj. Tady to viděl nejsprávce týhle z té knihovny. Označil nás teďka momentálně za zloděje, takže on brání tu knihovnu. Což my samozřejmě nejsme. Co to je za mobky? Tyba, dostali jsme hnedka další level. Tak já nevím, jestli mě bylo slyšet v tom rámusu, ale měl by to být tady tohle nějaký zprávce dnes ty knihovny, ten nás označil za zloděje a chtěl nás prostě jakoby odehnat a zabít. Nicméně jsme ho porazili. A on byl teďka s údivem a divil se, že by ho věk oslabil, tak se jdeme s ním teďka promluvit. Počkej, to je takhle. Zámeš na stranu. I have no intention to kill you. I came to this library seeking knowledge, a way to end the threat posed by the shards of the world stone. How whimsical. Well, if such knowledge exists, the master would have indeed stored it away here.
in his private archives. Unfortunately for you, I cannot reach said location. The library has been ravaged by time and has fallen into disrepair. But it could be restored. If you truly are no thief, then perhaps you will prove your innocence. What do you have in mind? First, I must regain my strength, and a myriad of monsters stand between us and the statue where that can happen. Considering my weakened state is your fault, I let you clear the way. Tak, ok, doufám, že na nás teďka nezautočí nějaký hordy. Nicméně tady vidíme Barbara, který tady seká se svým vlastním správcem, kterýho my nevidíme. To je docela vtipný na tom. Nicméně tady ten správce nám řekl, že... označil nás nejdřív za zloděje, my jsme mu vysvětlili, že nejsme zloději, že jdeme do této knihovny jenom za vědomostmi a že chceme zjistit tady způsob, jak zničit úlomky světového kamene. On nám říkal, že jestli opravdu chceme jenom vědomosti, tak že by nám jako mohlo pomoct, ale že prý knihovna je ve velmi špatném stavu. Prostě na něj zapůsobil čas, zub času. A on jí může dát nějakým způsobem do pořádku s naší pomocí. Nicméně nejdřív musí zpátky nabít svoji ztracenou moc, kterou jsme mu my vzali tím, že jsme ho porazili. A on nám říkal, že mu nejdřív musíme pročistit cestu touhletou knihovnou. A pak, že nám řekne, co a jak dál. Takže jo, jdeme sekat. Co tady mám dělat? Jo, tady vlastně on čerpá zpátky tu svoji sílu. Zřejmě. Nicméně, počkej, ty stopy nás vedou jinam. Já mám svý... kostry, ty vole. Svý nemrtvý. Dobrý. Jo, už nám to ukazuje cestu asi jinam. Truhla. Ježišmarja, to byla past! To byla past! Tak, jo, ukážu vám ty nový skilly ještě. Tady když se podíváte, tak já jsem začal používat opět zase tady tu schopnost, kde explodují vlastně ty těla. Ale máme tady hlavně tuhle novou schopnost, která nám dala úplně novou ultimátku. Rozdíl mezi touhle a tuhle schopností je hlavně v tom, že tady když vlastně jde vlastně ten spell, tak se nezastaví o první mobku, kterou zasáhne, ale pokračuje dál. Ale hlavně má tady úplně jinou ultimátku a změnilo to i vlastnost tohohle kouzla, kde vlastně už nesekáte tou kosou, ale normální házíte, což je docela zajímavý. Jo, takže nám se vidět, co se změnilo. Jo, plus ještě, počkejte, padla mi tahle epická zbraň. Jo, dali jsme si do ní ještě tenhle ten soket. Jo, teda soket, tady tenhle ten gem, který jsme si ještě upgradeli. Má dvě hvězdičky, což je jako fakt dobrý. Na to, že jsme do toho nedali ani korunu. Plus ještě máme vlastně tady tu epickou chestku s tímhletím gemem. A dokonce jsem si vykraftil tady ten gem s jednou hvězdou. Takže OK, kámo, ta hra nevypadá špatně. Tak, jdeme dál. Čeká nás, kam máme ty sračky. Můžu zase odbouchávat ty těla, to mě strašně bavilo. Ježmar, goblin, sekej tuto goblina. Goblin má prachy. Jo, goblin. Luxus. Čujte na to, ty vole, úplně to zalagovalo celou hru. Goblin už ve trojce znamenal vždycky to vejvar, víš co? Tak, já se podívám, co tam popadalo.
Ale lepší kalhoty. Paradinx. Lepší opasek, tady nám s těma třema. S těma třema dínama, to je paráda. OK. Tak. Jak ty mapy tady musím říct, že vypadá úžasně. Here we are. Wait. Something is amiss. That orb the statue is holding should be teeming with transmutational energy. Unfortunately, it is not. All three runes have been removed from the pedestal. No wonder the statue has fallen silent. They will need to be recovered if we are to continue on your quest. Yeah, look for yourself. Znáš prdele, ty vole. Mně přijde, že ty bounty byly jenom zábavnější kolikrát, jak tyhle ty úkoly v tom příběhu. Tady ten správce nám řekl, že ta runa, kterou drží vlastně ta socha v ruce, by měla překypovat nějakou energií. Jenže tomu tak není. A pak se všiml, že tam dole mají být tři nějaký runy. A tam samozřejmě chybí. Takže naším úkolem je zase najít všechny ty tři runy. Takže nejdřív jsme hledali kameny. Když jsme našli ty kameny, tak se potřebuje zjistit, jak je zničit. Tak jsme hledali tuhle knihovnu. Když jsme zjistili, nebo když už jsme našli někoho, kdo ví, kde ta knihovna je, tak jsme museli najít tři předměty, kterým potřebovali do žezla, aby nám řekli, kde je tohle. Teď už víme, kde je ta knihovna a zase potřebujeme najít zase nějaký další tři blbosti. Hej, kámo, já se začnu psát, kolikrát už jsem hledal nějaký tři blbosti a já se musím vysprkat, přátelé. Tak, mám rýmu jak prase. Dobrý, takže jdeme hledat tři runy. Wow, to je quest, ty vole, jak v nějakým MMOčku. Jo. Tak, zblokujeme tady tohle sto. Ne, ale jako bez prdele, já jsem dělal teďka ty bounty, tak tam byly smysluplnější ty questy než tohle sto, ty vole. Tady ty výbuchy jsou fakt hustý, ty vole. Ono to jako damage jak prase potom. Co to je? That tablet holds one of the runes. There's an inscription. I awaken when nine flames burn bright. Making one as day makes others as night. Touching the tablet rekindles your plight. It's some form of test. Ugh, I despise tests. Best. Okay, takže tady to mělo být. Jo, jasný, no, musím zapálit všechny ty. Jo, ale počkej, oni se i zhasínají. Takže počkej. No a teďka jak to resetovat, jo, počkej, dá se to resetovat i tím. Jo, dobrý. Takhle rozsvítím tyhle. Já potřebuji si tamhle sty, tak počkej. Takhle. OK. Tak takhle to nepůjde.
Tak zase začnu zasnul. Prdele. Takhle. No asi, to je jednoduchý. Jo, ale. Easy peasy. Tak, máme další runu. Kamo, v Diablu a musíš použít mozek? Cože? To je inovace kupředu. Je tady tu hlá. Jaký ty looty zase, víš co? Dobrý, takže další runa je tady. A dobrý den. Jo, no. Tak to je lepší hlavu mám tady to. Kámo, počkej, ty poslice ani nešly, tyjo. No, tak tady ten hlavolam mě bavil trošku víc, teda, jako upřímně. Tak, to máme druhou část. Well done. Jsem myslel, že to bude další dohledání teda těch... Final room. Try not to lose perspective in there. That requires a corpse. Aha. Takže to jdeme, pro ní jdeme do nějakého dungeonu teda. This place is... Oh, cold. Rudis. Am I in the magic of this place is affecting the rune? It's... Ethereal. Wait. Something happened when I touched it. Light. Okay, tady máme další hlavolám teda. A my budeme muset nějakým způsobem to natočit tak, aby to samozřejmě šlo do toho znaku zřejmě. Ale já jsem se musel zase vysmrkat, to je už se neuvěřitelný. Tak, tady zřejmě budeme muset posouvat nějak ty zrcadla, aby se to světlo teda dostalo tam. Počkej, cože? A tak to byla pohoda. Co je? Proč se mi teďka poslalo ovládání? Hej, mě se zblázil úplně ten, ty vole. Co to je? Okay, tak budeme to ovládat teda po staru.
Čumé, místo abych jako ovládal tu hru, tak najednou se mi tam hýbe nějaký kurzor. What? Co se děje? Excellent. The damage you've done to me has finally... Tak doufám, že se tím znovu načtením té hry se to nějak spraví. Jo, dobrý. It's good to feel warmth again. Now, to put this last rune in its place. Tak máme poslední runu. Tak má svoji sílu zpět. My strength returns to me. I can feel the magic coursing already. Now, for our arrangements. In order to restore the library, we must bring the central core back to life. We should head there and see the damage done firsthand. Only once the core is active will we be able to find the knowledge you seek. Shall we head forth? Tak jo, sílu má zpátky a říkal, že k tomu, aby jsme obnovili knihovnu, tak potřebujeme oživit nějaký jádro té knihovny, který nám pak řekne všechny ty informace, které potřebujeme. Tak jdeme na to. Tak ved nás, starče. To jsme ho daleko nešli teda. Počkej, tady nám bliká něco nahoře. Tak nám něco padlo důležitýho. Jo, tady. Paráda. Počkej, musíme jít zpátky. Ježišmarja, on nemohl jít za náma. Just as I thought, the core is dormant. Hold while I reawaken it. It didn't work. I hate it when things don't obey my command. Oh, yes. Tak. Of course that happened. Samozřejmě to nešlo jako po másle, jako nikdy. Ale já mám tady novou ultimátní schopnost, která je tady rozsekala všechny. Damaged. No, something is escaping. The core powers all of the mechanisms within the library. If activated, I could remove the barriers between us and the secret archive. But it refuses to heed my command. Our only course is to obtain the Master's Journal. It details the inner workings of the library, but that knowledge has been kept secret from me. It is held within the Well of Knowledge to the west, beyond the magical barriers that restrict my movement, and some of the Master's more unfortunate experiments. If we are to proceed, you must obtain it. Hurry back, okay. I despise not having all... Něco novýho tady? Prsten. My jsme se teďka dozvěděli to, že vlastně... Počkejte. Můžeme tam dát... damage. Dáme tam damage.
Armor. Tak, my jsme se dozvěděli, že vlastně to jádro nefunguje. A tady ten správce nám řekl, že vlastně to jádro pohání veškerý mechanismy celý knihovny. A je dost důležitý, aby prostě fungovalo. Aby vlastně, nebo jenom funkční jádro může jakoby zbořit bariéry mezi jimi a vlastně tou tajemnou knihovnou, která prostě asi zřejmě je nějak magicky chráněná. Jediný způsob, jak pochopit, jak to funguje, aby on to mohl opravit, jsou vlastně pánovo poznámky, což je asi zřejmě ten Zoltán, ten čaroděj. A k tomu on prý nemá přístup, musíme tam proto dojít sami. Ale ať se pak nedívíme, že prý až tam půjdeme, tak je tam spousta pánovo nepovedených pokusů, takže asi zřejmě tady docházelo k nějakým experimentům, který asi nás asi budou napadat, nevím. Tak jo, takže honička zase, přátelé, honička, opět honička. Nemůže tady nic fungovat. Jdeme teda hledat zase to, no, nějaký ten jeho deník. Že by to byli oni? Ty pokusy. Sakra. Mám rýmu, prostě je to v prdeli. A musím říct, že ty mapy vypadají fakt nádherně. Jo, to jsou ty pokusy. To jsou ty experimenty. Tyhle mutanti hnusný. To je něco. Je označení na mapě. Co to je? Hrobeček. Asi nějaký hráč tady zomrel. Doufám, že nedopadneme podobně. To, co to je? Co to kurva je? To je taky nele. Tyvačku, jak se to hejbe? To je nějaký tělo. Mazec. Jak vypadá to hustě. Tak, tady máme portál. Ty knihy, jak tam lítají. Bričer. To chvíli vždycky vypadá dramaticky, než ten nekromancer prostě to vezme situaci pod kontrolu. Že by ty poznámky? Ajaj. Není dobré. Zavírej tady to.
Tak, máme ty poznámky, super. That image resembles the core. But the rest is a mystery. Perhaps the curator can make this clearer. Vidíme mu to hodně. Co to tady šlapu? Musím říct, že tady s tou novou zbraní, co mi padla, ty vole, tak ty vole, to lítá. Tak, těla uklizena. Proč to tady zhudlo? Ty vole, se slekám. Co to je? Chceme dimažovat tady těma výbuchama. Já už se musím vysprkat ze ští. Tak. Vysmrkáno, pokračujem dál. Ajaj. Ten golem nic nedělá, ty jo? Já jsem zlek, že po mně půjde ten golem a to nic nedělá, nestojí. A má to zdarma. Tak, dám mu tady tu knihu. All the master's knowledge. Oh, the core, much like the master's other creations, appears to be animated by living sand. This is why my magic does nothing. We must give life to the stone itself. You see, the master was of the Ennead clan, and transmutation was his specialty. Myself, the golems, even those grisly experiments you fought through, we are all, sadly, making the spark that brings life to his creations is beyond my abilities. The master preferred to keep his creations under tight control. But do not worry. That has never stopped me before. To the east is the Chaos Engine. We can use it to extract the life from golems in the area, which should provide us with means to reanimate the... Obtain the remains of a golem, extract the essence of life, reanimate the core. A simple plan. Takže to jádro, aby jsme ho mohli zprovoznit, tak potřebujeme ostatky tady toho golema, jak vidíte na tom plánku. Pak extrahovat nějaký tady ten esenci života, nějakou jiskru, na to je prý ten mag moc krátkej. A potom vlastně reanimovat to jádro. Upřímně, já bych vám to řekl víc detailnější, co tam říkal ten mák, ale kámo, já jsem to vůbec nerozuměl, tady tomu, co tam říkal. Takže, ale to podstata je tahle stá, jo, že jdeme upravit to jádro. Ok, takže my budeme teda hledat ty golemy, nebo to golema, aby jsme získali ty ostatky a zbytek nám quest ukáže, protože tady jsem trošku byl zmatený z toho, o čem on tam vlastně přesně mluvil. Co je, tak můžu ho damageovat, nebo až za chvíli. Hmm.
Dobrý den, to jsou ty golemové asi zřejmě. A což jako jich přišlo? Počkej, já za mě tu zajdím. Já myslel, že s nima budu muset jako bojovat. A ono ne. Confusing actions. Why assist golems seeking potential reward? What? No. The curator and I are attempting to restore the library's defenses. But we cannot do that without life essence. Curator's companion. Answer is acceptable. Need further discussion. Follow to camp. Mluví za zajímavě. Nicméně ona zavede k místu, kde by mohla být ta esence života, jiskra života. Life essence you require. The spark of life in this one is fading. I don't think this will be enough. I'm sorry for your losses. Unfortunately, the life essence within these deceased golems is of no use. Are there any other options? Larger golems. Options exist. The Eternal Guardian protects Private Sanctum, now quite demented. Better off destroyed. An advanced golem that has already gone mad. That is indeed worth a look. You and your friends have been most helpful. Unnecessary flattery. Glad to assist. You are welcome. Visit Enclave any time. We offer assistance. Farewell, ally. Give curator regards. Tak jo, teďka jsem se asi zlobl. Titanic, deadly cautiousness. Ty zvuky. Dozvěděl jsem se o toho golema, že vlastně, nebo takhle, my jsme mu řekli, že ty ostatky, to je málo, že z toho moc jako to jiskry života nezískáme. A on nám řekl, že tady je jeden větší golem, který by nám mohl jako by, být nápomocný, ale ten se prý nějakým způsobem zbláznil. Takže ho prý je lepší zničit. Takže my ho zničíme a zřejmě z něj asi získáme ty potřebné ostatky. Tak, já jsem se jen vybavil prstenem a jdeme na to. Takže to bude nějaký zřejmě takový posáček trošku. Pohoda, kudzí, pohoda. Without a corpse, I cannot. Tak co bylo za borce tam, ty vole? No, not yet. Že by to bylo on už ale to je nějaká elitka. Ah,
Ne, já to jdu blbě. Dobrý, jedet. Co to za gulu? Vypadá to podobně jako to jádro. Nasekáme vodečky. To už jsem se, že to je tady ten. Tady ten golem. Give it more time. A čus. Tak. Počkej, co teď? The bridge must have controls around somewhere. Perhaps the devices on the sides. Potřebuji ten most provoznit, ale jak? Jo, tady. Už to vidím, už to vidím. Ty jo, to byl zázrak. A tady ho máme. Tak, jdeme. Ještě po něm. Co to udělal se v hubě? Dobrý den. I must wait. Tak, došla mi ultimátka. That way. This golem was certainly more advanced than the others. Hopefully the chaos engine can extract enough essence from it. I need to find a way out of here. These runes look familiar. Is this some sort of portal device? Perhaps it can be attuned. The bridge can't be activated from this side. There must be another exit. Alignment accepted. Destination: Chaos Engine. Magical energies are nearly depleted. Teleportation is one way. Transfer to Chaos Engine. It worked. Now, let's see if this Chaos Engine can create the spark of life. Já se přiznám, že přesně úplně nevím, jak on to tam myslel, ten správce. On mluvil o nějaký jiskře života, nebo co, že potřebujeme. Že to je jedna z těch součástí. A co je to tady? Já jsem hodil ty ostatky. To nějaký motor. Jo, my jsme hodili teďka ostatky do toho motoru a to by nám mělo vytvořit tu jiskru toho života. Který by vrátil energii vlastně tomu jádru.
Dobrečky, já musím teďka zprovoznit všechny tady ty věci. Jo, to já nevím, že musím zabít ty hajzly, jo. OK, tak to mi nevyšlo. Jo, až jak je zabiju, tak to začne svítit ten silnější paprsek. OK. Zajímavý způsob. A trembling in the stone. More of the damned will be here soon. And in greater number. Tak kde jste vy, monstra? Jaká elita, ty vole. Tyvo, těch tam je, kámo, co to je? Dobrý. Už by to mohlo fungovat. Jiskra života. Kamu, on je to fakt nemá jiskra života prostě, kterou si tím vezme, že tak. The curator will want to see this. Ty vole, mám plný inventář. Co to je? Jak se to bylo? Still recharging. Nemůžu. Na ně prdím, jdeme. Your grave beckons. Ty, vás jsem to čekal. Zkoušej to a stejně vždycky dopadnou. Tak jak dopadl teď. Do you have the life essence? Tak dám tam. Dám mu tam tu jiskru. You have done it. Remarkable. Now the rest is up to me. It is done. I am in control once more. Even the Master's archives are open to me now. Excellently accomplished, my compatriot. I think you have waited long enough for the knowledge you seek. I will go on ahead and search for the tome. Meet me in the Archive of Secrets, just up the stairwell. There we will uncover the means of destroying those pesky worldstone shards of yours. Hey,
OK. Teďka jsme se dozvěděli, že teda už to funguje, že má přístup i k archivům, že vlastně bariéry, které mu bránily, už tam nejsou. Takže je teďka ochotný na pomoci, máme ho teďka následovat vlastně do toho archivu, kdy nám řekne už konečně, jak se definitivně zbavit těch úlomků světového kamene. Ale to si přátelé necháme až na další epizodu. Dneska jsme se trošku tady potáceli tím tou knihovnou, aby jsme trošku pomohli dostat zpět ten život a tu energii týhle knihovně. A příští epizodu si ukážeme teda to tajemství, doufám teda, že to tam bude, že zase tam nebudeme muset najít tři zbývající stránky k tomu, aby jsme to zjistili. A konečně bychom se měli dozvědět víc o tom zničení. Takže přátelé, pro dnešní díl je to všechno, já doufám, že jste se krásně bavili. Pokud ano, tak budu rád samozřejmě za like, komentář, případně sdílení tohoto videa. Můžete mi vyjádřit váš názor na Diablo Immortal a já se na vás budu těšit zase u dalšího dílu. Mějte se krásně a nazdar.